první kontakt vlastně s trenérem bylo, když jsme tady hráli s Viktorkou, tak se mě jenom zeptal, co bych na to řekl, a já v tu dobu jsem s tím tak nějak nepočítal, ale od té doby se mi to tak rozleželo v hlavě a další kontakt jsme měli vlastně před Vánocema. A jelikož jsem nedostával tolik příležitostí teďka hrát, tak se mi to zamlouvalo a chtěl jsem, aby se to dotáhlo do rozdárného konce, což se nakonec podařilo a jsem za to rád. Tak jelikož je to hostování z obcí, tak čekám o to, že zaujmu a že tady zůstanu další čas. Baník byl vždycky nepříjemný soupeř, ať už jsem hrál v Olomouci nebo s Viktorkou, tak prostě tady se hrálo zvlášť špatně a jelikož fanoušci snad nejlepší v lize, tak se na to těším moc. Chtějí hrát rychle, přímočaře, což mi vyhovuje a na to téma už jsme se bavili s trenérem, takže těším se na společnou spolupráci. Tak nejvíc asi Jardu Sozela, i nejdýl, ale tak nějak s více klukama jsme se potkali, už, ať už v reprezentaci nebo prostě na trávníku, takže si myslím, že to bude v pohodě. Ať jsem byl, kde jsem byl, tak to na mě působilo velmi dobře a těším se, jak na mě zapůsobí tady Ostrava, protože zatím se mi tady líbí a uvidíme, co nabídnou další dny.